já. Ahoj lidi, dneska si zahrajeme Minecraft F-Budik, ale než se mi stáhne opravdový Minecraft, protože já jsem ho vymazal, tak si ho stahuju. A dneska si uděláme takový základní svět a potom, až si vzpomenu, jak se dá skopírovat ten svět do Minecraftu normálního, tak pak budeme natáčet opravdový Minecraft. A když se mi to nepovede zjistit, tak si zahrajeme jiný svět. Tak jo, můžeme jít na to. Tak jdeme. Dneska si zahrajeme úplně normální survival. Takže dáme vytvořit svět. Přežití necháme normální. Tak. Počkáme, až se to načte. Proč nelezeš do videa? To musím lézt. Celý. Proč? Kamu? Můžeš přestat? Já chci někdy celý den. Můžeš přestat? Já potřebám koloběžku. Možná. Nevím. No, to trvá. Proč? Konečně se to trochu načetlo. Potřebujeme ty videa. Jo. Ne, teďka ne, ještě to video stáhnu. Hele, už to jde rychleji. Už je to za půlkou. V půlce. No, už to bude. Víš, co mi dneska udělala paní učitelka ve školách? Co? Ona mi, víš, jak jsi mi nechal ten malý skateboard? Kde? Víš, jak, ten tvůj malý skateboard, co jsi mi nechal? Jo. Tak já jsem si ho vezmul do školy a paní učitelka mě napomenula a vezmula si ho a na konci hodin mi to dala a potom jsem si ho vezmul na oběd a zase mi sebrala a už mi ho nevrátila. Tak jo, jdeme na to. Ano, z toho nikdy. Hele, to je přímo vesnice. Tak budeme bydlet ve vesnici. A trochu se to seká. Protože tady u nás v pokojíčku tady nefunguje, tady funguje málo Wi-Fi. Tak se pojď můj. Ne, ale to nejde, ale protože to je... To neseká. Tam je kovárna. Je poprvé, co se mi to povedlo najít kovárnu ve vesnici. To je moje první... Ne, nemůžu. Oh. Na mimovost to je seká. Ale vidíš, jak se mi to tady seká. Jo, na mimna. Protože se někdy tady mám pinový fej. Co? Někdy tady mám pinový fej. Jo? Tak to je dobrý. Tak počkej! Na 2 kovárny vedle sebe. Kde jsou ty vesničany? Tady je jeden vesničan. Tady Petra má tam. Vezme si postel. Ne, tady budeme bydlet. Obsidian. Tak jo. Dejte mi tak. Vezme si kumpat. Jo, tady si taky vezmu. Tady nechám. Tak a teď půjdu do té druhé kovárny. A to si tak seká. Tak fakt se spocen můj. Ne, ale to pak nepůjde stáhnout na to moje video. Nebo počkej. A nebo... Počkej, ale já nevím. Ne, to by nešlo.
to ne, tady nechci být pod vodou, protože potom si by to, když plavu ve vodě, tak se mi to hodně seká. No, ale to by šlo hrát. V tom normálním Minecraftu se to bude hrát líp. Na mém mobilu to neseká nic. Proč se skrčím? To si děláš srandu. Pojď, nebuď skrčený. Ale ono se to tolik seká. Tak jo, tady je truhla. Vybereme ji. Chleba. No, chleba by se nám hodil. A ještě si vezmeme to jablko. Tohle to si dáme třeba sem. A tohle to dáme sem a tak. Dobrý. A to se strašně seká. Tak. Kdo má lepší mobil? Mám co, kdo se moseká, ale neseká. Tak kdo ho má lepší? Ty máš motor nejhorší mobil na světě. Tobě se odlepovalo v displeji. Zápil jsi mi. Ne, tvoje mamka ti ho odlepila. Spíš i moje mamka. To by zápila. No co? Někdo nosí mobil a nosí takový dopadný displej. Nosí ho. Nějakej. A sra. Ne, tohle to si chce. No to nosí taky někdo dopadný displej. Myslím, že jo. Já jsem měla hodně mobilů. A ten křížek. A já? Já jsem měl takhle ne. Já nevím. No to asi by bylo to ne. Počkat. No co jak jsi říkal, že neposlal někomu jinému to video. Dobrý. Ale já jsem říkal, že by to nefungovalo. Tak to zkusíme. To by nešlo, to se strašně seká. No. Můžu už prosím tam jít. Já vím, že v tady tom baráku je truhla. A postele jsou tady 2. Ne, 3 vlastně asi. Asi 3, myslím. Jo, 3. Ne, 4. Ale tady je truhla o jablka. Jablka jsou... No. A píchko. A jabka. Dívej, jak se sbírají brambory z truhla. A dívej, jak. Dobrý trik, viď? Jo. A na to má své stopu. Jo. Vezme si postav na lecet. Železo, jdu si natěžit železo. No co vezme si postav na lecet. Kubo, já se můžu vyspat to v baráku. Tak, 2 železa jenom. Tak pojď nenajdeš a to zeleznýho. Pokud se vám to asi neříkal, tak tady ten Minecraft, co hraju, se jmenuje Minecraft F-Pudding, ale já čekám to, až se mi stáhne ten opravdový Minecraft. To už jsi říkal. Já vím. Škoda, že se nemůžu... Dám co? Tady si jdu proč. No. Škoda, že na tom mým Minecraftu palickým, co vás ty, tak na mým to nejde to věci pojít. Škoda.
Ale jde to na nějakým. Jdi pryč. Hodnej vesničan. A ty mě ještě zavřeš. Zlej vesničan. Zabij ho. Kompas. Tady se nám mohlo hodit. Se mi zabije. Tak jo. Oni mají hezkou vesnici. Jo, to je vesnice. Víš, že v této vesnici budeme bydlet? Jo, tam se s toho bydlet. Ale já bych se stavil na tom telefonu, tam by se všechno si mohl zát. A já musím vás mobil. No, tak tady si nasadím armor. Tak já už myslím, že to by byl konec videa, takže čau. Reklama. Musím počkat. Ty blbý reklamy. Takže u dalšího videa. Čau, čau.